Zdravíčko, dámy a pánové, vítejte u dalšího videíka. Dneska zabouráme trošku do minulosti a podíváme se na počátek nakladatelství DC Comics. Takže bez sebe menšího kecání, jdeme na to. DC je jednou z největších a nejstarších komiksových nakladatelství. Bylo založeno na podzim roku 1934 Malcolmem Wheelerem Neil Colsonem a v té době bylo pojmenováno Nation Elite Publications. V únoru 1934 začal Malcolm vydávat New Fun The Big Comic Magazine číslo 1. Prvním komiksovým sešitem byl New Comics číslo 1, který byl vydávaný od prosince 1935. Mezi roky 1937 a 1938 byl přejmenován z New Comics nejprve na New Adventure Comics a poté čistě na Adventure Comics. V březnu roku 1937 začala vycházet série Detective Comics, kde se v květnu roku 1939 poprvé vyskytl Batman, a to v čísle Detective Comics 27. A rok později v červnu 1938 začala série Action Comics, ve které byl představen Superman, kterého vytvořili Jerry Siegel a Joe Shuster. V té době dochází taktéž k přejmenování vydavatelství na Detective Comics Inc. Detective Comics Inc. se nejprve spojil s Nation Elite Publications a 30. září 1946 vytvořil Nation Comics Publications. Později pak se spojili s Independent News a jejich firem do jednoho velkého celku, a to Nation Periodical Publications. Navzdory oficiálním názvům Nation Comics a Nation Periodical Publications se společnost začala označovat jako Superman DC. Již v roce 1940 a společnost se stala hovorově známou jako DC Comics léta před oficiálním přijetím tohoto názvu. Samozřejmě, když někdo něco vymyslí, tak to okamžitě musí někdo napodobit, a proto DC začalo velice agresivně postupovat proti tomu, co považovalo za napodobeniny jejich postav. Známým příkladem je Wonder Man od Fox Comics, který podle soudního svědectví Fox začal vydávat jako kopii Supermana. Další na řadě byl i Captain Marvel, neboli Shazam, od Fawcett Comics, který dokonce vedl i k soudu. Soud probíhal v 50. letech 20. století. Fawcett ustoupil a přestal vydávat tento komiks z roku 1955. O několik let později Fawcett prodával práva na Captain Marvel společnosti DC, která v roce 1972 oživila Captaina Marvela v novém titulu Shazam. Když na konci 40. let obliba superhrdinů zmizela, Nation se zaměřil na žánry jako je sci-fi, western, komedie a romantika. Tež vydávali krimi a hororové tituly. Hrstka nejpopulárnějších superhrdinských titulů, jako třeba Action Comics a Detective Comics, nadále pokračovaly. No a s menším zájmem o superhrdinské komiksy končí i zlatý věk komiksů. Faktory, které taktéž nepomohly o ztrátu zájmu, jsou například druhá světová válka, kdy padl zájem o superhrdiny, větší zájem čtenářů o žánry, jako je western, romantika, krimi, horor či sci-fi, vydání knihy Seduction of the Innocent, ve které autor varoval veřejnost před negativním vlivem komiksů, která podle něj vedla mladou generaci ke kriminalitě, promiskuitě a homosexualitě. Či již zmiňovaný spor mezi DC, v té době Nation Comic Publications, a Fawcett Comics. V polovině 50. let 20. století byli ve vedení Nation Irwin Donenfeld a Jack Liebovich, kteří nařídili Juliu Schwarzovi, aby vytvořil jednorázový příběh s Flashem ve zkušebním titulu Showcase. Namísto oživení staré postavy nechal Schwarz spisovatele Roberta Kanigera a Johna Brumera vytvořit zcela nového speedstera, který vylepšuje a modernizuje Flashovu civilní identitu, kostým a původ. Nová verze Flashe v Showcase, přesněji Showcase číslo 4, které vyšlo v říjnu 1956, se ukázalo být dostatečně populární a díky tomu brzy došlo k podobnému přepracování jiných postav, třeba Green Lanterna či Justice League of America. Poté se začalo radikálně přepracovávat a přidávat postavy. Velkých změn se dočkali hlavně příběhy se Supermanem, Batmanem a Wonder Woman. Supermanovi byly přidány postavy jako Supergirl, Bizarro a Brainiac. U Batmana to byly postavy jako Batwoman a Batgirl. Dále pak příběhy s ním byly znovu psané spíše jako detektivka. Od 40. letech 20. století, kdy se Superman, Batman a mnoha dalších hrdinů po společnosti začaly objevovat ve velkých příbězích, ubývaly postavy DC sdílenou kontinuitu, kterou o dekády později fanoušci nazvali DC Universe. V příběhu Flash of Two Worlds v září 1961 byl představen koncept, který umožnil zasadit hrdiny zlatého věku do této kontinuity pomocí toho, že žili na Zemi dva
na rozdíl od Silver Age hrdinů, kteří žili na Zemi 1. Tohle taky sloužilo jako jeden ze základů pro vytvoření DC Multiverse. V roce 1961 zahájili Stan Lee a Jack Kirby takzvanou Marvel Age komiksu ve stříbrné době debutovým číslem Fantastické čtyřky. Údajně DC ignorovalo úspěch Marvelu, který mýval až o 20% lepší prodej než DC. Avšak tehdy jim pomohl Batmanův seriál z roku 1966, který vyvolal částečný nárůst prodeje. DC taktéž odlehčilo tón mnoha komiksů, zejména hlavně Detektiv komiks, aby byl podobnější tomu, co jsme viděli v seriálu. V roce 1967 se batmanovský umělec Infantino, který navrhl například Batgirl, stal redakčním ředitelem DC. S rostoucí popularitou Marvelu, který hrozil svržením DC z jeho dlouhodobé pozice jedničky v komiksovém průmyslu, se pokusilo vnuknout společnosti větší zaměření na marketing nových a stávajících titulů a postav s větší citlivostí pro dospělé. V roce 1967 koupila National Periodical Publication společnost Skinny National Company, která koupila v roce 1969 Warner Bros. V roce 1970 se Jack Kirby přestěhoval z Marvelu do DC. Vzhledem k tomu, že měl volnost psát a ilustrovat své vlastní příběhy, vytvořil několik tematických propojených sérií, které souhrnně nazval The Four World, český čtvrtý svět. Zahájil třeba sérii New Gods, Mr. Miracle a The Forever People. Kromě toho Kirby zamýšlel, aby byly jeho příběhy přetištěny ve sebraných edicích v publikačním formátu, který byl později nazýván paperbackem, který se o desetiletí později stal standardní podobou komiksu. Přestože prodeje byly úctíhodné, nesplnili původně vysoká očekávání vedení DC a také trpěli nedostatkem porozumění, a proto v roce 1973 byl čtvrtý svět zrušen. Ještě před jeho odchodem Kirby na základě své smlouvy vytvořil další nesouvisející série pro DC, včetně Kamandy, The Demon a Omak, než se konečně vrátil k Marvelu. V roce 1977 společnost oficiálně změnila svůj název na DC Comics, který byl hovorově používán už od 50. let. Takže jo, jsme na konci první části historie o DC. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Určitě mi nezapomeňte napsat nějaký feedback do komentářů. Já se na vás těším u dalšího videjka. A mějte se. Tak zatím, čus.